Laura, pojď sem. To jsou kytky, viď? Pojď sem. Tak. Kytky. Máme to tady krásně za to. Jdi za táto. Hne, šup. Vstup zakázán. Vstup zakázán. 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 Hej. Oh. No, ať si natluče. Tam nemá co chodit. Laura. Pojď. To je Ani, to je, ukáž, to je je to Tak, hezky to žápnem. Krásně přináší rovnováhu, hele. Kolínko, a už stojíme. A už stojíme, viď? A už stojíme. Laura. A už stojíme. Hej. Musíš jít blíž, tu nohu. Laury, hele. Takhle musíš jít blíž, tak. Dobrý. No. Tak, pořádně tátu chyť. Tak, pořádně. Nechceš klacek? Laury, nasekej mu. Nechceš klacek? Ne. Fuj. To zelený neber, ukáž. Laury, fuj. To ne, ty bys si to spala do pusy, hele. Dobrý. Tak, hotovo.